V tuto chvíli bylo plánováno vystoupení prvního místopředsedy KDU ČSL Mariana Jurečky, který byl nominován předsedou své strany k účasti na této akci. Bohužel nevyužil svého práva vystoupit v dopolední části programu. Svou účast nahlásil o 13 hodin. Poté tedy bude možné směřovat na něho ze strany delegátů Rady asociace dotazy.